Je to rebel! Čauko, lidičky! Tak jsem zase zpátky, to je hrozný se mnou, co já se dám pokoje s tím Forestem. Vítám vás u další epizody Forestu se Šmoulou, jak jinak. Já jsem Roxy a minule jsem říkal, že pokud týhletý hře bude ta videokamera, tak ji musíme najít. No samozřejmě, že ta videokamera tady je. I s dalšíma 6 kazetama. Což znamená, že musíme najít jak kazety, tak kameru. Přehrát si ty snímky, co tam jsou, ty videjka. To musím prostě vidět. To je jasná věc. No a ještě jsem se rozhodl, že uděláme i další epizodky, kde budeme hledat, nebo kde budu hledat prostě ty části toho robota pro Timmyho. Jo, tak prostě bude to víc, já prostě tu ten Forest musím hrát, já to jinak nevidím. Takže, co to tady zapálí, já jsem tady připravený. Samozřejmě, že jsem připravený tam, kde mám být, jo. Mám tady před sebou svoji speciální mapu, která mi bude samozřejmě úplně k hovnu. A to nevadí. Takže frčíme pomalu dopředu. Hele, tady, v téhle skyni, by měla být jedna kazeta a videokamera, jo. A samozřejmě, že nějaký potrati a nějaký kanibalové. No samozřejmě, že u videokamery jsou nějaký ty mutanti jako vždycky, jo, takže jdeme pomalu dopředu. Já jsem tady ten vstup neměl vůbec označený. Každopádně vůbec nevadí, protože doufám, že jsem na správné straně. Tak to zjistíme, jo. Ježišmarja, zase ty skurvený netopejři, ty vole. Já se na to můžu. Ne. Vidím, že jsem, no, dal jsem tam zpátky angličtinu. Kdyby samozřejmě s tou češtinou to stálo za hovno, že jo, ta čeština byla strašná. No už mi to zasla, kurva. Jo, ta čeština byla hrozná, ale doufám, že tady mají aspoň hodiště, vole. Jo, má tady hodiště čurna. Tak mi to zapál, je mu zima, je mu bok mokrý je celý, vole. Takže tady pozbíráme, co potřebujeme, hele, sneky, ale my nemůžeme sneky, tak si nějaký zežijeme, vole, raz. Dva. Já vidím, že jsou tady dva, ne ten druhý. Ah, number one. Dobre, ale já se můžem uložit, jo, no, skrčej! Počkej, cečko, ne, já se chci skrčit. A já se skrčuju, protože flare mám plný. Dobre, já to tady sejfnu. Takhle. Tak. Necháme ho ohřát, toho čurdu, co mi tady to se zaslo. Takhle. Hm. Jo, počkej, mi tam zapálejší, tak to je lepší. Dobrej. Takže, tady chvíli ho ještě necháme ohřívat, protože známe ho, že jo. Pojdem a on už se klepe a krape a že mu je ziminka, přitom jsem mu dal králičí botičky. A vůbec si to neváží, Ajzlik. Váží. Tak, myslím, že už jsem ohřál dost, zase nepotřebuje být tak rozmazlený. A vůbec, jo. Ale tady se dá do té vody někam jít. Tady do té vody, tam je prý rybník, který bude potřeba. No když jsme se podívali, jako tady jsem nebyl, že jo, nahodíme rybítr. Hop. Tak co tak tady je? Turbo? Jeď turbo, vole, ukáž. Ukáž, co to je? Tak je to je hovno. Prostě, tady jsou jenom flašky. No, to jsem to mohl tušit, že jo, když je to tady označený, že tady jsou jenom flašky. No to nevadí. A už je mu zase zima, zase je mokrý ten kokot, ty vole. To nevadí, já ho hřeju tady zase. Sundá mu ten rybítr, protože je to čurda. Tak. Tak ho zase budeme ohřívat, jako vždycky, no, nevadí. Chviličku se ohřejem, no. Ukáž. Jsi ohřátej. A nebo to, jestli mu bude ohřet molotovy. Když bude ohřet molotov, tak je usušený, ukáž.
Hoř, Molotové. Molotov zatím hoří. To čumem Jakubem. Dobrý, ale on fakt hoří, ten Molotov. Možná jenom kvůli tomu, že jsme blízko. U té vody, teda u toho ohně. Chválně, pojď dál. No dobrý, ale pořád hoří, to je dobrý. Počkej, to nechci, já chci tohle. Zatím Molotov hoří, takže můžeme padat. Nebudeme to zdržovat, jdeme dopředu. Co tady má být? Tady nic, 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 až tam daleko. Dobrý, nějaký prsty zase jako vždycky. Hej, teď se musím skrčit. Tady tudy jdou, ale mě se dolů nechce, protože dole jsou buzdy určitě. Čekaj, vole, já tam hodím takhle, vole. Ty vole. No, dobrý, no, to jsi mi teda pomohl, ukáž. A myslím, že stačí jedna, vole. Dobře, dole nic nevidím. Zaplat pambu. Počkej, já si dám baterku. Kolik mám baterek? Dvě? A tady tam má hovno. Tohle jaký nabíl ještě máme. Tak. Kombinuj, vole. Tak, počkej. Já si to do té ruky, ukáž. Je nějaký hajzlí důle. Nejsou. Dobrý. Takže zapik, vole. Zapik, vole. Tak, mu ti stačí, vole. Pojď se rozmazovat baterkou. Neexistuje, my jdeme tady pro úplně jiné věci. Ale mohli jsme na nějakou baterku, ale to je hovno, ne baterka. A vadí, já tady zase rožnu. Mám to na normální zase, jo, nemám to na ten super, protože pak by to bylo moc světlý, jakoby a... No by to napadat, musíme opatrně tady, hele. No tady by měly být buzny a tady je někdo. Tělejt. Oni budou určitě tady. Počkej, já tam posvítím. Kaš. Rožni. A tam je jenom ohniště. Dobrý, tady je vnou. Opatrně, ať nezachneš, vole. Víš, jak to dopadlo minule, jestli tam zachnul z té skály, ty vole, mám si chcípnul, vole. Ale tady fakt nikdo není, ale... Zapal ten oheň, tak. Zkusím ohřejem. Maličko jenom. Tak. Dobrý, stačí, nebudeme zase moc rozmazovat. Tady je nějaká vodička. Tak. Ty vole, já fakt vidím, ale úplně hovno. Vidíte tam něco, já vidím, teda nic nevidím. Trošku světlost, je tady někde nějaká světlost, je tady hovno. Field of view. Ano, očkej, já se pěl tady. Hovno, tady není, vole, světlost, vole. Sound effect, vole, ghost. No, není, vole, žádná světlost, no, máme smůlu, no. To je prostě jako ve tmě, vole, já vám to vysvětlím potom trošku. Ale tady. Ty vole, voda, jo. No to se dělá prdel, vole, to nevadí, ale. Jo, to bude ta druhá. A tady měly být buzny, tady taky je hovno, ale buzny. To je tím líp, aspoň nebudu nic řezat. Třeba, co tady? Tady to, dá, tady to se dá jenom přeplavat, tak je to dobrý. A mohl by to přeplavat tak rychle, ne? Aby se nemoc nenamočil. Ne? Takhle, tak rychle plav, vole. Dělej turbo. Dělej, vole, ať ti není dry and cold, vole, ať nejseš moc mokrej. A zima tě není, je to dobrý. To já ho můžu ještě ohřát úplně ještě jiným způsobem, ale budíš. Hele, a teďko jdeme pomalu tady. Tyba, já fakt vidím, ale padat tyhle. Baterku, vole. No, já ani nevěděl, že tady je nějaký vstup. Ty krása. Takže spláchnu to tady. A můžu pokračovat. Fy, tak dobrý. Co myslíš, že tady někdo? Jo, je tady vole ohniště zase. Jsou ty moje ohniště starý, vole? Ty vole, až když to bude vycákaný, ty vole, já chci rezet! Já chci tady mít buzny, počkej, já stejně něco upeču, já mám nějaký maso, vole. Tady vole, tohle jedno, jenom jedno. Ok, to má se rožní. Ty vole, už zase má ten šíp, blbej. To je kokot. Hrozný s ním. Upeč mi to maso, já se ho spotkám.
A to nebude sranda, ty vole, když tady nikdo nebude, tady nebudou žádný buzny. Ty vole, šutr. Si já prdel, bo já chci, aby si sežral to maso. Tak, papej, papej, no vidíš, jak to jde. Vole, to je čurda. No, nic. Jdeme pomalu dál. Ty vole, jsem tu baterku, já fakt nevím vůbec nic. A tady si viděli. No počkej, už vím, kde jsem, ty vole, to musím se... Jo. Já už vím, kde ta kamera je. Tady tudy jsme pak šli do dál. Takže my musíme tady dozadu. Tady přes... Relativně bez přes buzny, který tady samozřejmě nejsou. Jo, tady jsou ty srdíčka. Ano. Přes srdíčka půjdeme... Tvoje, tady má být lidu, ty vole. No, sedu na to nebudu, ale hledat pasažery. Tak, jdeme pomalu, jo, vím, kde jsem. Ale zatím dobrý, zatím nejsem v prdeli. Protože tady nikdo není, vole. Hele, baterku nechci teď, vole, teď si nejde zapik, vole. Tak. Že tady budeš jebat, vole. Nebo žebat tyhle ty kufry, vole, my potřebujeme, aby si v těch skurvených kufrech našel baterku, vole. Ne, vole to, baterku, vole. Čup. Zase hovno, ale baterka. Dobrý, no tak nic, no. Žádná baterka, pej. Na baterku ti se replay, bílejtej sak. Tohle, to tady fakt prázdný, jo. Já chci, aby se zrezetovali kurva ty hezky nějaký občas, ne, hele, tady vlezem nahoru. Takhle, a když půjdeme tady doleva. Samozřejmě, že tady zase nikdo není. Jako vždycky. No, tady někde doleva. Ne, tady ještě ne, až tady doleva někde. Ty vole, další můj vojn. Je tam upal, vole, něco, tak vyšpeme, počkej, tady doleva, ne, tady ne, to rozjebu, rozjeb to, pořádně to rozjeb. Zjistím, co tam je, počkej, ty vole, ale zapal mi aspoň tohle. Tady už to rozjebu. Tak dole by měla být tvoje aspoň Jirzinka, nebo někdo, a tam je hovno, a jo. Jo, je to je hovno. Ty vole, tady pak nikdo není. Tady úplně víme to. Ty vole, no tak to já musím beru a prcám na to, ty vole. Počkej, vole, pomalu dolů. Vůbec se nestyč. No tady je fakt prázdno. No dobrý, ale tak aspoň tu kameru najdem. Vím, že ta kamera tady někde je vzadu v prdeli, vole. Tady nesmím moc koukat na ty těla, protože to je samý kozy tady. Hele, tady je kamera. No, ale bylo by lepší, kdyby u té kamery byla aspoň Viržíka, aby to někdo hlídal, ty vole. Nevadí, máme si kameru. Máme kameru, jo. No tak dobrý, no tak to můžu ukončit, jo. Počkej. Schovej tu kameru, ty vole. Dobrý, takže tady samozřejmě ještě další vole karta, ta je tady vždycky. No a takže rozhoduje, to je to nějaký zbytky vole, který se nedají sebrat samozřejmě. A mě zjeme, co tady osvětluje, jako tady je světla vole jak sraček. Nevadí, ale tak to máme dozadu. Já to takhle vyšplhnu. A mrknu kvůli tudy z nudy. No mohli bychom projít i tam tu kejvu, protože tam jsou taky nějaký kazety. No možná, že tam někdo i bude. Zatím tady nikdo není, jako já se mi serou, vole. Zatím nikdo není, vole. Nebo já tady poběžím, vole, já už to vidím, jak tady na někoho narazím, ty vole. Tak jediný, co mě tady vyrekalo, vole, byl netopér, ty vole.
Aj, ale tak právě pomalu dál. Klacek. Dobrý. Jo. Takže. Tady nic. No, tak tady taky nic. Tam je nějaký malý kamen, na to se jde pes. My potřebujeme tady hůry. Tady nikdo nemá být. Zatím. Takže to jenom takhle zapálen. Proběhnu tady takhle. Skočím, tak, to ono, utíkej vole. Jaj, no, skočím ty vole. To, no, to jenom proto vole. Vole, no, ty vole, už zas. No, to jenom probíhá prázdno je skvíru, ty vole. Takže, když půjdu teďkon tady, tam bude nějaký medikament, jenom. A mě se to tam líbí, vole, já tam jdu, tam je hezký, tam se to hezky svítí. Takže si pojď, co tam je. Jako vím, co tam je, že jo, už to nepamatuju, už je to dlouho, ale to je dlouho je pro vás. Tohle to tady svítilo, aha. Tak já teda myslím, že tady to bude svítit trošku víc. Ukáž, počkej, rožní ten luk. Nebo ten šíp. Jo, to jsou jenom medikamenty. Lepka. A prý to je tvá máňa, vole. Tak se nažer vole sneků. Jeden, druhý. Pojď, hele, vem si sneka. A díky, vole. Tak tady taky, vole. Dobře, budeme to brát jako... honba za videokazetama. A ne jako... že tady nějaký animáci by měly být, který tady samozřejmě nejsou, já nevím proč. Protože se nerezetnuli. Já bych byl rád, kdyby se rezetnuli, ale ty svíně tady prostě nejsou. No tak pro mě lepší, že jo? Tak a teď půjdu jenom tady dozadu. A tady bude další kazeta. Protože tady má být výlez ven. No, někde. Já jsem si to říkal, že tady bude ta kazeta. Tady je další kazeta, tady se máme kazetu. Meganin příjezd. Ne, nebudu koukat na žádný mr... Moment. Moment. Ty vole. Tady mám svůj, tady, jo, tady jsem dělal ten můj ten, ty vole. A oni mi post... To si dělají prdele. Oni mi dejí, vole, po updateu hodí stan tam, kde já, frajersky, že jo. Tady postavil příbytek. No proto tady byly ty deky, vole. Dobře, no, tak můžu tohleto aspoň zbourat. A zbourám to tím, že se tam vyspím. Počkej, já znovu říct si to můžu, takže já se v tom vyspím. Takhle, hezky se prospínkáme, tak. No ale to prvě, proto tady ty deky byly připravený, vole, protože oni jsem ty kurvy vývojářský, zapadl mohem ještě moment. Tak. Pěkně, oni ty kurvy vývojářský věděli, už hoří, pěkně tak. Rozviděl se nepřáně, jo, to není tak hoří. No, a jak dlouho budeš hořet, ty vole, už je mu dobře, jo, aby. Oni ty kurvy vývojářský věděli, že sem budou dávat ještě ten. Počkej, doufám, že to teda uložil přes to druhý. Ne, dobrý. Oni věděli, že sem budou dávat ještě stán, tak... Moment. Jo, a já se musím vrátit a prolítnout to tam. Na druhou stranu. Protože tohle by to bylo moc krátký, jo. Aspoň ještě jednu kazetu musíme zebrat. Modlím se k Aláhovi. Aby tam byly nějaký animáty. Protože zatím je tady hovno. A to mě nebaví. Samozřejmě, že to nebude bavit i vás, ani vás, jo, když tady nebudou žádný animáci. Tady je to hodně hluboký, já jenom, že bych skočil, ale radši ne. No, možná, kdybych si vzal na prdel tu želvý krunýř, tak by třeba se mu nic nestalo. Tak. Každopádně, tudy už ne, takže tudy zpátky. No já mu ukážu, jak se skáče s tím želvinkem, já to teda nikdy neskoušel, jo, ale hele. Jo. No,
Jak se má použít ten řevík kluny, já vůbec nevím, jak hledám mu rybu. Tak já mu napíte jedovatý vody. A jen si dej vecas, teď vole. Dobrá, veď jedovatá voda. Nevadí, hele, hledej ten řevík kluny do prdele, vole. Já jsem to viděl, jak v tom videu, oni tam skáčou s tím krulířem. Jeden má ho pod prdelí, vole, a já jsem znovu chtěl zkusit, no ale nějak to nefunguje. Nevadí. Teď tady proběhneme zpátky pro dobrý, to jsou kufry. Proplujeme tam. No každopádně by tady měl být i ten buzík, co se mi minule tady smál. To nevím vůbec, kde jsem, jako. Moment. Tady je, to je ta velká místnost. No, ty já jsem u materka, vím pak hovno. Dobrý. Tak. Tady, takhle pod těma. Ale oni mají hodinky. Co to bylo? Jo, prachy, aha. Ježišmarja, jestli ten muzík vzal. Ty vole, ty zbrde. To jsem lek, ty krámo. Kecám, nelek jsem se, ale... Jako tohle to mi nedělají, vole. Ty vole, no to si dělá prdel, vole. Tak jsem si přál elimáka, až ten zmrt, ty vole. Mě tady vole, vole, šlak trefil z něj. Ty krása, že pě v prdeli už. No tak to bylo hustý teďko, to mě dostal, jako, to, ty jsi mě dostal, kámo. Ty jsi, frajer, ty vole. No ten se tady vzal, ty vole. Já se tady jdu podívat na ty mrtvolty, ne? Ty vole, no ne, nebudu to komentovat, teď jsem se úplně totálně ztrapnil, ale úplně totálně, hele, další prachy, to pozbírám, když už jsem tom, ale to je taky, kde se to tady vzalo? Hodí, keď se hodí. A nebo se to tady vzalo, to nevím. Každopádně, dobrý, hele, tak na to prdím. Tady ten mě rozebral dobře, takže já vlítnu tady dolů, do té vody, au. Čeká, tady dám rybítr, musíme to proplout. Takhle. Hop! Tak, pěkně. Tady tady musíme proplout dozadu. Do další části té jeskyně. To už je samozřejmě jiná kejva. Počká, čo mám, vole. Jo, to je ono, tady musím být. Je ti zima, vole? Není, vej, vole. Jak to ještě není zima, vole? Ty vole, to je světlo, kurva. Tam je svítí ten agregát do drčky. No já si nabiju, vole, počkej, já si nabiju, vole, kanďák, takhle, tak. Já jen si vemu. Hele, zapálím si vohej, ohřeju ho, protože on mu určitě to sopl zmrzej. Tak. Tady to otvírat nebudu, tam jsou jenom flejry. Tak, dobrý. Tady si to můžeme zase uložit. To uložíme pro jistotu. Tady by mělo být zase, vole, potratí všechno, by tady mělo být tady zase prd. Jako vždycky. Tak to takhle oběhneme jenom, jenom to za... Co jsem to viděl? Sorry, že mrčím, ale... Buďte tady padaly ty šutry. Aha, už to vidím. Tady nějak ty hadry, vole, tady se sunou. A já jsem zrovna... No dobrý, nic. V klidu, ale buzík! Emák! Jo. Emák! Ty vole, teď vím hovno, vole, když jsem zasnul baterku. Tady máš až ve... Vole, ty vole. Rychle, vole, zapal to. Kdyby náhodou ten mamrt, vole, chtěl ještě jednu. Chceš jednu? Ještě? Žiješ? Žiješ, a jsme... Ty vole, si dělá prdel, vole, se neprůstřelej, zmrt, vole. Kde je, vole? Aha.
Není neprostřelený, ale prostřelený, měl dva šípy v prdeli. Dej mi baterku, vole, bo tady vidím hovno, vole. Počkat, co tady? Tady? Nic, vole, tady jenom projdem dál. Radši jenom projdem dál, vole. Ale animák už byl další. Je to dobrý, animáci jsou. Nebo to jsou ty, který jsem tady vynechal, vole, ale tam toho jsem nemohl vynechat, ty vole. Jo, tady byla předtím, vole, buď Armstrong nebo Virginka. To vím. Si pamatuju, že jste skákal, vole, jako kokot nahoru, ty vole, to ječel jsem jak píča. Už musím dělat trošku jerečku, ne? To je asi. No, jak se nebojím vůbec, jako, vole, neexistuje, že bych se bál, já ne. Hele, proběhnu to takhle, tak. Kdo jsi tady někde? Ne? Počkej, tady by měl být odbouchnout. Já to radši také jenom prolítnu. Teď se to... Tak. Tady se podíváme dovnitř. A tady by měla být kazeta teda, jako každopádně. Hovno, tady je vole jenom ohniště. Tady jsou ty šmejdi. Jo, tady je videokazeta, vole, to je ono. To je ono, tady by mě být teda. Tady máme další videokazetku. Já se tady zase takhle rožnu. Tak, ale už dva animáky jsme tu měli. Mobil mi samozřejmě zase nechtějí dát jako vždycky. Tady to takhle prolezu jenom, jenom toho mrkuju. Co to máš? Hodinky, vole. A co ti, jo, ten má ty vizitky, vole, na tomu seru, vole. Ale snack si vemu, počkej, ne, co si jeden sežeru. Tak mi ten snack dáš, vej. Tohodnej kluk. Já chci do ty... A, těch buzíků tady, ty... A, jo, nemám. Či uděláme molotovy, vole. To uděláme molotovy, paděle, jeden, druhý molotov, tak. Ukaž buzu. Kolik je tady buzen? Ještě tady jedno vidím. Tady to samá vizitka, ty vole. No, ne, jedno buzne jenom. Vypadá to na jednu buznu. Ale sněku je tady jafo. Takže mu dáme chudáčkovi na papa, takhle. Jeden snek, druhý snek, třetí snek. Ty vole, těch vizitek, to budou vizitky, vole, určitě, ne papírky žádný, ale to jsou vizitky určitě. Tady je ta buzna, takže uděláme, ještě máme dost bomb. Asi jo, a uděláme ještě molotov, takhle, tak. Ať si můžeme vzít buznu. Plný životy máme, dobrý. Tady je výlet, ten nechcu. Samozřejmě, že půjdeme úplně jinam, protože ještě tady je. Moment, koukám, jestli tady ještě je nějaká kazeta. No, půjdeme tam a tím vylezem ven z té desítky, jo. To vidím, no, tam je mohla být nějaká kazda, divný hovno. Co tu je? Ne, ne. Hele, tady už kazeta asi nebude. Jo, asi ne. Nevadí, takže já se vrátím zpátky a vylezu úplně jiným výlezem. Uvidíme, co tam ještě najdem. Každopádně ho ještě ohřeju. Dobrý, stačí, nezneme přánět. A myslím, že tudy. Jo, dej mi baterku, vole, nebo tady vidím hovno zase, vole. Tak, jo, to je ono, vole, počkej. Takhle, vole, tudy. Důle. To je ono, ukáž důle. Ty vole, mám jsem žachlu. Dobrý, po důle, pojď. Ty vole. Pojď, tak, počkej, zapal to, vole. Ať vidíme kolem sebe a rovnou baterkou ať před sebe, že jo, nebo na baterku teď seru. Zapadám za pik takhle, pojďme pěkně, vole. Ale, rozhoupeme lebečku. Tak, pěkně. A pojďme pomalu, jo, tady se to odbouchli, to je jasný, takže teď půjdeme jenom dopředu. A jestli narazíme na nějakou buzu, budeme rádi. Měli by tady být, jako, měli by tady být, vole, kanibalové.
Měli by tady být, vole, no to známe to, měli by, že jo, no je tady hovno, je tady jenom průles. Počkej, to ještě není ten, tak tady by měli být. A myslím, že tady stejně nic nebude, hele, tentokrát se to ani nezasekalo, no to čumím jak umím, tyhle. Tamhle, tak pomalu. No co kdyby náhodou tady byli, jo? Já si rožnu baterku. Pro jistotu, takhle. Ona už má hovno, jako baterie, výdrž. A nějaký zbytky. Ty vole, co jsou vlastně zbytky, ba. No, není to tady moc hezký teda. To bude asi kvůli tomu, že tady... Jo, to je zvířko, vole, krvavý. Ty vole, tady padá nějaký věci, ty vole. Krvavý jezírko, no, s tím vole. Ty vole, tady něco padá. Buďte rádi, že to neslyšíte. Jo, oni se hejbou, všechno se tady hejbe, ty vole. Jo, takže tady je nahoru lano, dobrý, to nechci. Já chci sem, tady flejry nějaký zebrat, jednu, druhou, nemůžu. Drink. Ne, to jsou flejry. Flejry. Explosiv, explosiv. Ty vole, jak to tady všechno padá, co tady levituje všechno, ty vole. Kurňa. Zrte mě blažený, vole. Jsem na vás, já nechci vidět, jak tady nic levituje, já jdu pryč. Ne, tady prostě nebudu, ty vole. Nahoru. No a tady už by nemělo být ani hovno. Nějaký počítač by tady měl být nahoře. Ne, tady už bude výlez, tady už budeme končit, protože vole. Ty vole, to je jo, nazdar, ty tam ještě pořád vysíš, jo? Ty vole, jak ti vysí? A já jsem v pohodě, hele, nevadí, jo, ještě jenom tak jako projdu. Měj se hezky, čau. Doufám, že budeš vyset i příště, až přijdu. Určitě jo, určitě tam bude stejně vyset. No a tady už by neměl být ani prd. Takže každopádně můžu schovat baterku, protože ta už je úplně vyšťovená. 36 ještě není tak vyšťovená, ale dobrý. No to je teda světla. Hele, tady mám udělaný ohníček. Dobrý. Takhle zapal. Dobrý. No každopádně měly by tady být sami nějaký věci. Který jsem samozřejmě už pozbíral, ale tady ve vnitřním jezírku je... jsou bomby do rebreatheru. Tam nechci. Tady máme ten camp. S flejrama. S dalším ohněm. S naším táboráčkem. Počítač, který můžeme rozjebat, ale nepotřebujeme ho rozjebat. No, dobrý, takže... úplně náda. Nikam nic tady. Buď výlez. Nebo výlez, no jediný, to je jediný, jenom výlez, jo. Dobrý. Tak jo, ale, tak já to tady... takhle, no ne, u té vody ne, u té vody ne, takhle. Nějaký hezký pohled udělám. Tady není žádný hezký pohled. Jedno, tak tady to prodeček zapíchnem. Takhle pěkně, bohužel. Bohužel jenom dva nemáci, no a za to já nemůžu, že ty buzny prostě tady nejsou. Já musím zjistit, jak se to restartuje, resetuje. Možná to udělalo to, že jsem nespal. Já nevím. Já zjistím, abych příště měl už plný ty jeskyně. Doufám, že to bude. A aspoň víme, že tady jsme vzali dvě kazety, takže už máme tři, chybí nám jenom tři ty kazety. Jo, a nebyla tady ani jedna část té hračky v těchto těch dvou jeskyních, což mi je docela sere. Mohla tady být nějaká, jo, je tady hovno. Nevadí, hele. Takže tady to pro prvněšek zapíchneme, já vám děkuju. Jestli se mnou zase vydrželi další epizodku. V další epizodě půjdeme pro další kazety. Doufám, že ty věstky už budou trošku naplněnější.
No a zatím se mějte pěkně, doufám, že jste si užili Mikuláše. Já jsem si ho teda užil perfektně, protože jsem byl v práci, jo? To nevadí. No, hold, není každý den po svícení, takže se mějte pěkně. A u dalšího dílu Forestu, nazdár. Čau, plantážníci moji.